Představte si, že chcete hledat zlato a můžete mít k dispozici nějaký těžký nástroje, prostě moderní technologii, anebo prostě jste jenom týpek s krumpáčem. Kdo z nich má větší šanci, že vytěží víc zlata? Samozřejmě je to taková trick question. Záleží na hodně věcech a především na tom, kde vlastně vůbec to zlato hledáte. Pokud budete hledat zlato někde, kde žádný není, tak můžete mít sebelepší techniku a nic nenajdete. Ale když budete hledat tam, kde zlato je, a přijdete tam byt jenom s krumpáčem, tak šance je, že si odnesete aspoň něco. No a když to spojíte a budete mít tu moderní techniku, plus budete těžit na nějakém místě, kde to zlato je, tak máte doslova zlatý důl. No a vlastně tady kolem tohohle motivu se bude motat celá tahle přednáška, tady ten interaktivní workshop. A je to hlavně o tom, že můžete mít sebelepší procesy, můžete dělat ve firmě, která používá skvělé technologie, ve firmě, která má úplně vyladěné procesy, jsou tam profesionálové, máte spoustu zkušeností, ale když se nevěnujete problému, který opravdu stojí za řešení a je tam možný udělat velký pokrok, tak možná nevyužíváte ten potenciál úplně dopodrobna a úplně do maxima. Takže je hodně důležitý, na jaký problém se zaměříte. Takže budeme se dneska bavit hodně o smyslu v práci. Možná jste už někdo slyšeli pojem Ikigai. Je to docela zprofanovaný, takový trošku marketingový, ale něco na tom určitě je. Ikigai v japonštině znamená něco jako smysl života, smysl bytí. A ve zkratce to se stává z nějakých čtyř kruhů. Jeden kruh je dělat něco, co máte rádi, další kruh je dělat něco, v čem jste dobrý, třetí kruh je dělat něco, za co jste placený, a čtvrtý kruh je dělat něco, co svět potřebuje. Když se všechny tady ty kruhy překryjou, tak jste našli to ikigai, nějaký ten svůj smysl. S tím, že když třeba se ty věci nepřekrývají, tak třeba děláte něco, co máte rádi a jste v tom dobrý, tak to je spíš nějaká vášeň, něco, co vás baví, nějaký třeba koníček. Jo? Já mám třeba rád dračí doupě, mám za sebou nějaký knížky k tomu a hraju to snad od základky s kamarádama a teďka, jak začal COVID, tak jsme se k tomu po letech vrátili a hrajeme to už 3 roky a hrozně nás to baví. Řekl bych, že jsem tam docela dobrý, ale bohužel za to nejsem placený, takže to ikigai pro mě není, protože bych se neuživil. Zároveň, když třeba děláte něco, v čem jste dobrý, a jste za to placený, ale nebaví vás to, tak to je takový jako recept na vyhoření, že prostě vás to nebude dlouho naplňovat. Nicméně tady bych podotknul, že podle nějakých studií to vypadá, že takový to dělat něco, pro co máte vášeň, není až tak důležitý, jak se na první pohled zdá. Když jste v tom fakt dobrý a jde vám to a je to třeba něco, co je fakt důležitý, tak si tu lásku k tomu vlastně vypěstujete. Ale o tom se teďka bavit nechci. Chci vám říct svůj osobní příběh takhle na úvod, kdy já jsem vlastně dělal něco, co jsem měl rád. Naučil jsem se v tom být dost dobrý, bych řekl. A byl jsem za to i placený, ale ta poslední část, jestli to je prospěšný pro svět, trošku skomíralo, ale ne úplně. Jak už bylo řečeno, já jsem spolu založil aplikaci Spendee. Je to aplikace na osobní finance, vy se tam připojíte bankovní účty a stanou se vám tam transakce, my vám je zkategorizujeme, můžete si nastavit rozpočet, my vám ho pomůžeme dodržet. Děláme nad tím nějakou chytristiku, že vám jako zanalizujeme ty data, doporučíme, co máte dělat, abyste měli lepší finanční zdraví. Máme nějakých 300 tisíc aktivních uživatelů po celém světě. A vyhráli jsme nějaké ocenění jako startup roku v Česku, vyhráli jsme zlatou korunu, ještě nějaké zahraniční osvědčení, byli jsme v akcelerátoru v San Francisco od Google. Já jsem se dostal na žebříček 30 po 30 od Forbesu v Česku. To neříkám, abych se vytahoval nebo propagoval svoji aplikaci, ale spíš proto, abych trošku ukázal, že jako, co mám za sebou, abyste věděli, proč mě vůbec poslouchat, ale taky, abych ilustroval jednu věc. Já jsem v rámci té svojí práce zastával jako hodně rolí jakožto founder a ta moje nejoblíbenější byla v podstatě produktový management, kde jsem hodně pracoval s daty, dělal jsem rozhovory s uživatelem a snažil jsem se dopátrat, jako, jaký problémy řeší, proč tu aplikaci používají, s jakým účelem. A koukal jsem do dat, jak prostě ty tisíce, 100 000 uživatelů tu aplikaci používají, na co klikají, na co neklikají.
kde se třeba zadrávají a z těch dat jsem jako hledal nějaký slabý místa. Pak jsme v týmu brainstormovali, jak ty místa adresovat a vymýšleli jsme nový funkce, jiný tlačítka, různý experimenty, což bylo hrozně jako dobrý. Pak jsme sledovali dopad těch experimentů, jestli to k něčemu bylo a testovali jsme různé varianty, různých obrazovek a tak dále. A tohle mě strašně jako naplňovalo a bavilo. A v rámci těch rozhovorů jsme třeba i dělali různý rozhovory, jak jsem říkal, s různýma uživatelema z různých zemí. A máte pocit, že ta aplikace je něco, co pomáhá světu? Já bych řekl, že asi i jo, protože v rámci rozhovoru si třeba pamatuju docela živě, jsme měli rozhovor s jedním párem z Izraele, který měli problém, že měli hodně dluhů v minulosti a právě díky té aplikaci se z nich dostali a naopak začali spořit, spořili na svatbu, což byl takový strašně jako heartwarming a měli jsme z toho radost, jakože vidět, bavit se s někým, komu naše práce takhle pomohla a zlepšila jim život. Bylo hrozně fajn, ale já jsem dospěl k tomu, že jsem začal jako mít pocit, OK, tak mám nějaký talent, něco umím, něco jsem tady jako vybudoval, spolu vybudoval, samozřejmě jsem měl celý tým, ale teda asi mi to tak nějak jde, ale možná bych tady ten talent mohl používat i na něco jako významnějšího, důležitějšího, než jsou osobní finance mileniálů. A postupně mě to jako začalo trošku hlodovat a přemýšlel jsem, co jiného bych mohl dělat, co svět potřebuje víc než tohle, protože aplikací jako je tahle je upřímně hodně. A kdyby ta naše nebyla, tak ty lidi budou používat jinou a ta naše je dobrá jenom, jako, že má třeba možná lepší user experience. Ale určitě jako neděláme nic úplně převratného. Tak, enter efektivní altruismus. Nevím, jestli jste o tom někdy slyšeli, ale asi znáte slovo altruismus, které je především o tom pomáhat světu, dělat něco dobrýho pro druhý lidi. A efektivní znamená dělat to, co nejlíp vzhledem k našim zdrojům, který máme k dispozici. To znamená náš čas, peníze, energie a tak dále. Takže pokud chci zlepšovat svět a nevím, například si darovat na charity a chci dávat nevím, pár tisíc měsíčně, tak hodně záleží, kam ty peníze dám. Protože například mezi charitama jsou obrovský rozdíly, klidně stonásobný. A já kdybych dala, nevím, milion na nějakou méně efektivní charitu, tak dokáže mít stejný dopad, jako kdybych dal třeba jenom 10 tisíc na nějakou hodně efektivní charitu. Jo? Takhle obrovský rozdíl mezi nimi můžou být. No a vlastně stejný princip se aplikuje i na kariéru. Jo? Nevím, jestli to víte, ale kariérou člověk stráví průměrně zhruba 80 tisíc hodin života, což je strašně moc. Já už mám aspoň trošku za sebou, vás toho ještě hodně čeká, nezávidím. Každopádně 80 tisíc hodin, to stojí hodně za zvážení. A nevím, jaké jsou vaše plány kariérní a jak nad kariérou přemýšlíte, ale hodně lidí, co znám, a i já jsem to tak měl na začátku, jsem prostě koukal, co je na jobboardech, koukal jsem na startup jobs, koukal jsem na různý portály a hledal jsem, jako, co by mi padlo do oka a zase tak velkou váhu jsem tomu nedal. Ale jestli ta kariéra je prostě 80 tisíc hodin, tak to opravdu stojí za pořádný dobrý plán. A pokud chcete ještě navíc tu kariéru mít nějaký pozitivní dopad na svět, tak to stojí zvlášť za zamyšlení. Takže tohle je efektivní altruismus v kostce, prostě používat svoje zdroje tak, aby za jednotku těch zdrojů se měl co největší dopad. No a jak už jsem tak trochu naznačil, tak velká součást toho všeho je prioritizace problému. Zvolit si, na jaký problém se zaměřím. Protože kdybychom dávali všem problémům stejnou váhu, tak bychom dopadli asi takhle. Tady na tom obrázku týpkovi hoří zástěra, hoří mu celá kuchyň a on řeší problém, že jim došel koriandr. Tak takhle by to vypadalo, kdyby prostě jsme všem problémům dali stejnou prioritu. Asi by měl spíš nejdřív uhasit kuchyň a pak řešit nějaký triviálnosti nebo jiný problémy. Tak se pojďme udělat takový malý cvičení. Mám tady tu přednášku obvykle hodně interaktivní, ale tím, jak je to takhle online a hybridně, tak by to mohlo být strašně složitý, takže to budu trochu limitovat, tak tady to uděláme jen tak si každý v hlavě. A zkuste se zamyslet, který z těchto problémů je palčivější. Já mám jenom pár sekund, zkuste se jako je porovnat. Jo, slepota slepci v Americe, v USA, potom problém recyklování v Česku, a nebo vzdělanost v Africe. Který z těchto problémů je jako palčivější?
Máme tady na to takový framework, se kterým se dá pracovat a ty problémy podle díky němu mezi sebou porovnat. Jsou to vlastně nějaký tři kritéria, na který můžeme koukat. První z nich je důležitost. Jak důležitý ten problém je. To znamená, kolika lidí se třeba týká. Jo, pokud budu mít problém, který má jenom jeden člověk na světě versus problém, který má milion lidí, tak když ho vyřeším, tak ho vyřeším milionu lidí anebo jednomu člověku. Jo, tak to je důležitost a taky jako závažnost toho problému. A druhý bod je řešitelnost. To znamená, když teda na ten problém alokuju nějaké svoje zdroje, tak do jaký míry jsem schopný ho vyřešit. To znamená, když na to hodím peníze, nevím, třeba 1000 korun, jak velký progres jsem schopný udělat díky těm penězům, který do toho dám. Nebo když se tomu problému bude věnovat další člověk dodatečný jako svoji kariéru, tak jak velký dopad ten člověk může mít za tu dobu, co ten problém bude řešit. No a třetí kritérium je zanedbanost, který docela už se souvisí i s tím předchozím. Zanedbanost je, pokud už ten problém má hodně pozornosti, už se mu věnuje hodně lidí a je na něj věnováno hodně peněz, tak je dost pravděpodobný, že ty nejlepší příležitosti k dopadu už jsou dávno vybraný. A naproti tomu, když si vybereme problém, který je daleko méně pokrývaný, jak mediálně, tak peněžně, tak talentem, tak je šance, že ten zanedbanější problém pořád má ještě hodně věcí, které můžeme rychle řešit a mít tam rychle nějaký dopad. Tak to je zanedbanost. Takže když se podíváme tady na ty tři kritéria a vrátíme se tady k těm třem problémům, tak ty problémy nesplňují úplně jedno z těch kritérií. Tak třeba ta slepota v USA, který z těchto tří to nesplňuje. Je to ta řešitelnost. Ono totiž vycvičit jednoho slepeckého psa v Americe a dodat ho pro jednoho slepce amerického stojí zhruba stejně peněz, kdy ten pes vydrží sloužit nějakých 9 let ještě. Tak tohle celé stojí zhruba stejně peněz, jako de facto vyléčit nějakých 500 lidí ze slepoty v chudých zemích, třeba v Africe. Protože v Africe a v různých chudších zemích řádí taková nemoc, který se říká trachom. Nedoporučuju si to googlovat, není to hezký. Způsobuje to vlastně, že lidem natečou oční víčka a obrátí se jakoby na ruby a člověk si rozedře zorničky řasama. Takže je to hodně bolestivý a způsobuje to slepotu. Ale ta nemoc je snadno léčitelná, jako levně poměrně. Takže za stejnou částku, co můžeme pořídit jednoho slepeckého psa pro jednoho Američana, tak za stejnou částku můžeme vyléčit 500 lidí ze slepoty takhle, nebo jim ušetřit tady z tu agonii z té bolesti. Takže pokud vím, že lidský život má všude stejnou váhu, tak 500 lidí versus jeden, to už je veliký rozdíl. Takže v tomhle tom ohledu, co se týče nějakých třeba, kdybyste na to chtěli darovat, tak je to hodně drahý, jo? Třeba dodávat slepecký psy v Americe. Tak máme tam druhý problém a to je recyklování v Česku, kdyby jsme třeba chtěli dělat nějakou kampaň za to, aby se víc recyklovalo. Tak který z těchto kritérií to úplně nesplňuje? Je to ta zanedbanost. Když se podíváte, vyjdete ven kamkoliv na sídliště, tak všude tam je halda popelnic na recyklace, často bývají dost plný. A řekl bych, že česká populace docela ví o recyklaci, o důležitosti recyklování a spousta lidí recykluje. Takže kdybychom dělali nějakou velkou mediální kampaň, aby lidi víc recyklovali, tak šance je, že to nebude mít příliš velký dopad, protože tohle je něco, co už se řešilo dřív a lidi o tom vědějí a není to úplně zanedbaný. Tak, máme tam třetí problém a to je vzdělanost v Africe. Je to důležitý? Je to řešitelný? Je to zanedbaný? Těžko říct. Tak si k tomu zahrajeme takovou hru. A musím rovnou předem upozornit, že tahle hra je jako hodně interaktivní a to bude jako experiment, jo? Budete moji takový pokusní králíci, protože jsem ji ještě nikdy nehrál v tomhle počtu online, hrál jsem ji ve velkých počtech offline, když jsem s lidma vedl takový jako dialog, když se mi hlásili, ale tady by to bylo strašně jako složitý s technikou a tak dále. Tak to zkusíme vyřešit jinak. A bohužel já tady nemám ani přístup k chatu tady v těch Teamsech, ale vyřešíme to přes Slido. Já vám pak ukážu odkaz a budete si moc přihlásit a dávat mi, psát mi nějaké věci přes Slido.
Je to taková jako roleplayingová hra, podobně jako v Dračí doupě, akorát tady nepoužíváme kostky, ale máme tabulky a data, takže je to ještě víc cool, aspoň pro nerdy. Tak hra spočívá v tom, že vy jste výzkumníci, kteří dostali grant na to, aby vyřešili, aby zlepšili úroveň vzdělání v naší fiktivní africké zemi Azánia. Jo, jste tam jako výzkumníci a máte přijít na to, co je v té zemi za problémy se vzděláním a potom ty problémy zkusit vyřešit. Máte přístup do různých škol a máme tady takový software, kde vlastně tady v té tabulce pak můžeme naklikat ještě i další školy a na každém řádku bude jedna škola a vy uvidíte různé metriky pro každou školu zvlášť. Budete tam moct testovat různé experimenty. Takže za chvilku k tomu ještě řeknu víc. Takže budete moct v těch školách zkoušet různé věci a mimo to ještě můžete tam dělat různé rozhovory. Můžete se bavit s různýma lidma v té škole, můžete se bavit s těma studentama, můžete se bavit s učitelema, můžete se bavit tak i s rodinama těch žáků. A budete se jich ptát na různé otázky a zjišťovat, s jakýma problémama se to školství potýká, abyste mohli přijít na to, jak ty problémy řešit. Já budu zastávat roli tady z těch různých skupin. Takže když budete chtít mluvit s učitelema, tak já si vžiju do role učitele a budu průměrný tak učitel, který bude dávat takový vzorový odpovědi. A budu vám odpovídat na vaše otázky. A potom ještě budeme vymýšlet metriky, které chcete měřit. Že jakmile zase odpovíte otázky, tak si uděláte, jakmile zodpovíme otázky, tak si uděláte představu o tom, jaký třeba byste chtěli zkoušet intervence, experimenty na těch školách. A na každé škole si teda zaklikneme nějakou intervenci a potom ještě můžeme se tady naklikat nějaký metriky, které nám pomůžou určit, jestli ta intervence má nějaký dopad. Máte tady první výchozí metriku a to jsou test scores. To znamená, že v každé škole rozdáváte nějaký testy standardizovaný a tady uvidíme v každé škole, jak si ty studenti průměrně vedou, jaký je průměrný skóre z těch testů na škále od 0 do 100. S tím, že ještě ty výsledky budou trošku randomizovaný, jo? Když se bude třeba v nějaký škole výsledek průměrný skóre 50 a v ní 51, tak to nemusí být výsledek intervence, může to být čirá náhoda. Takže hledáme spíš intervence, které mají jako větší dopad, než aby to byla jenom náhoda, nebo mají konzistentně dlouhodobý nějaký výsledek. Tak, ale ještě si k tomu řekneme potom víc. Teď je důležité, abyste věděli, že budete klást otázky různým klíčovým skupinám a první budou učitelé. Takže já se vžiju do role učitele a v podstatě vy jste nějaký výzkumný tým, který přišel do školy a přicházíte do učebny, je zrovna přestávka, děti tam běhají, je tam trošku chaos a učitel tam sedí za stolem a už je na vás připravený, je tam docela horko, je takový spocený, ale tváří se profesionálně a je připravený zodpovědět vaše otázky. Tak, a jak je budete pokládat tady v tom režimu? Tady máte QR kód, který si prosím naskenujte, anebo můžete použít tamhle odkaz dole, bit.ly/slido/kisk. A dostanete se tak do toho slajda, kde se dostanete na sekci Q&A, kde vy můžete začít psát otázky. Takže si představte, že jsem učitel, doufám, že to bude fungovat, takže tam je vás dost na to, aby mi tam někdo něco poslal, doufám. Začněte mi tam psát otázky a ostatní můžou třeba jenom hlasovat, které otázky se jim líbí a chtějí, abych je zodpověděl. Takže jakmile to naskenujete, tak můžete tam začít psát do toho Q&A nástroje a za chvilku si vyhodnotíme, které otázky teda chceme zodpovědět a já je začnu zodpovídat jako učitel. Tak, teďka zatím tam ještě nic nevidím, doufám, že se tam za chvilku začne něco sypat, ale taky doufám, že není nějaký technický problém. Já se teďka nemám jak dozvědět, protože tady není chat. A už se mi tam něco objevilo, super. Jak byste rozložil finanční prostředky, které byste od nás obdržel? Kolik učitelů ve škole pracuje?
Koukám, že ta první otázka už dostává docela hodně, hodně palečku, tak ji rovnou začnu odpovídat a klidně mezi tím pište další, jo? Tak, jsem rád, že to funguje, to mi spadlo velký kámen ze srdce. Tak jo, jak bych rozložil finanční prostředky? No, tak kdybych já byl ředitel nebo jako nebo ministr školství a měl a dostal peníze na školství, a tak co bych s tím udělal? No tak rozhodně bych přidal učitelům, to je asi jasný, my jsme placený fakt jako mizerně. Je to bída. No, když se tady rozlínete, tak asi vidíte, že ty školy, že ty lavice tady nejsou úplně ve skvělém stavu, takže bychom určitě trošku mohli zmodernizovat tady vybavení. A co možná nevíte, je, tak každý student má, vlastně celá třída má jednu učebnici kolikrát. Jo? Těch učebnic máme fakt málo, a ještě to jsou hrozný saláty, jsou ve špatném stavu. Takže bychom rozhodně nakoupili pomůcky a hlavně učebnice, aby každý dítě mohlo mít svoji učebnici a nemuseli se takhle dělit a mohli si ty děti nosit ty učebnice i domů a mohli si to dělat domácí úkoly. To si myslím, že by fakt pomohlo. No, takže asi, no a ještě klimatizace. Podívejte se, jaký je tady strašný horko. To jsem slyšel, že tady to je vesnická škola, ale slyšel jsem, že v těch kancelářích, co mají ve městech, že tam mívají klimatizace a mají tam hrozně příjemně. Tak mít tohle tady by bylo fakt super. Tak jo, tak to byla tahle první otázka, co tady máme dál. Hezky se mi to tam řadí. Kolik žáků běžně dokončí celou základní školní docházku? Školní docházka je 5 let povinná a oni to tak nějak jako projdou všichni, jo. A to prostě 5 let se musí odchodit tu školu a to je to hlavní, jo, aby prostě odchodili těch 5 let a za stolik jako nehledíme na to, že by si to museli prodlužovat, protože to bychom schytali od rodičů strašný humbuk. A už tak mají pocit, že sem ty děti chodit právě moc času. A, takže jakoby projdou to všichni. Jaká je dle vašeho názoru oblast, ve které vaši žáci nejvíce zaostávají? No tak tady na to jsme dost pyšní. Tohle se nám podvedlo hodně posunout, protože generace vlastně rodičů těch dětí ještě nemá tak skvělou gramotnost, ale gramotnost u dětí, jako té současné generace, co studuje, je mnohem vyšší. Děti umí číst, psát, počítat, aspoň základy, a za tohle jsou rodiče hodně rádi. Takže tady bych řekl, že tady jsme se hodně posunuli a myslím si, že to bude mít prospěch pro celou zemi, takže na tohle jsem pyšnej jako učitel. V čem ale zaostávají? No, jako málo kdy je moc zajímá věci jako zeměpis, dějepis, no, ale já se vidím, snažím do hlavy vtlouct hlavně to čtení, psaní, počítání. Tak, tady odškrtám, co už jsme zodpověděli. Máme přístup k učebním pomůckám, který potřebujeme. No, tak jako máme tady tabule, máme tu jednu učebnici většinou na tu třídu, tak tam bych řekl, že ne, mít těch učebnic víc by bylo fajn. Slyšel jsem, že na západě se používají dokonce počítače, tak to nevím, kde by na to stát vzal, ale kdyby na to peníze byly, tak by to mohlo být zajímavý. Ale tak jako na ten základ, co se jim snažíme předat, psaní, čtení, počítání, tak to snad možná i stačí. Tak, to máme zodpovězený, ještě mu třeba 1-2 maximálně. Jak motivujeme děti, aby chodili do školy? No musí, jako, jak je moje motivovat? No prostě jako musí, je to nařízený. A já to ani moc nepočítám, kdo chodí, kdo nechodí. Občas dostávají omluvenky. Docházka je všelijaká, no. Kolikrát, to se pak zeptejte rodičů, no, jak na tohle koukají, ale prostě musí, nemáme na to nějaký speciální prostředky. A s tím souvisí tady ještě druhá otázka. A pokud rodič nechce dítě do školy posílat nebo ho posílá pravidelně, jestli máme nástroj, jak to řešit? No vlastně jako úplně ne, no prostě rodiče by měli posílat, když ty děti fakt jako vůbec nechodí, tak to začne škola nějak řešit. Ale spíš jako není na to nějaký rigorózní systém, jak bychom to sledovali. Tak jo. Máme tady ještě spoustu otázek, ale limitovaný čas, tak se omlouvám, vidím tam jako zajímavý, hezký otázky, ale budu to tady muset teďka utnout a budu muset přijít na to, jak se to resetuje, což už jsem předtím někde našel a teď jsem zapomněl, jak to bylo. Nicméně,
No momentík, já tady někde na to přijdu určitě rychle. Aha, tady jsem to viděl předtím. Archive. Jo, je to pryč. Tak, teďka uděláme jinou věc. Na základě toho, co jste slyšeli od těch učitelů, tak už uděláme první experiment. Zkusíme v té škole udělat nějaký, v různé škole, můžeme se tam těch škol naklikat víc a na každý zkusit něco jiného. A co byste na základě toho, co jste slyšeli, chtěli v těch školách otestovat? Nějaký experiment? Nevím, třeba jsme zaslechli, že učitelovi se by se líbily počítače, no tak nakoupíme počítač pro každý dítě. My pak budeme sledovat efektivitu na $100, jo? Takže když vymyslíme něco strašně drahého, tak to jakoby otestovat můžeme, ale budeme koukat na impact na $100. Takže jako fantazii se meze nekladou a zkuste mi teďka do toho chatu nebo do toho Q&A začít psát nápady a zase si to tam hlasujte, co byste chtěli otestovat jako intervenci, jako experiment na základě toho, co jste slyšeli od těch učitelů. Tak doufám, že jsem to nějak nerozbil tím, jak jsem to tam promazal a bude vám to zase fungovat. Teďka se chvilka napětí, než se tam objeví nějaký první nápad. Doufám, že jsem všechno vysvětlil ještě i dost jasně. Jo, už tam něco je, paráda. Zajištění vlastních učebnic pro každé dítě, finanční příspěvek, je, už to tam skáče, paráda. Tak jo, ještě vám dám chvilku, co tam vidíte, tak abyste to jako nějak opalečkovali. Klidně tam ještě můžete přiházet další věci. Vyzkoušíme pár intervencí, nějaký třeba top 2, 3. No tak jedna už je jasná. Zajištění vlastních učebnic pro každé dítě. Tak jo, já to tady začnu připravovat. Tak, zajištění stravy pro děti, zajímavý. Jo, finanční příspěvek pro dítě, pokud chodí poctivě do školy. Příspěvky za docházku, to nazvu. Tak, co tam ještě máme? Klimatizace do všech tříd, OK. Na to si učitelé potrpějí. A tady bych to utnul zase, a těch věcí není moc. Říkal jsem 2, 3, máme 4. A když to tady teďka ukážu vám kouzlo, tak a tady už máme teďka ty intervence připravený, ale ještě je musíme, ještě něco nám chybí. Tak, teď to znova vyresetuju. A teď mi tam házejte nápady, co byste chtěli měřit. Jo, máme tam nějaký ty skóre z těch standardizovaných testů. Jaký metriky, a vybereme teďka třeba jednu, maximálně dvě, jaký metriky byste tam chtěli, aby jsme měřili? Jo, na základě tady z těch intervencí, které vám tady ukážu, rozkliknu, snad to je vidět. Který metriky to může ovlivnit a co chce měřit, aby jsme viděli, jestli to mělo opravdu na něco dopad, kromě těch skóre. Docházku. Jo, a měříme to per škola, jo? Takže jakoby v každé škole koukáme na to, co se nějak vyvíjí v čase a může to být ovlivněný intervencí a v každém kvartále to může mít jinou hodnotu. Tak jo, docházka je docela favorit, to už je vidět. Si uvědomuji, že z toho budu mít takový anglicko-český paskvěl, ale snad mi proměnete. Tam ještě máme. Míra dokončení studia. To jsme si tam řekli, že je takový těžko měřitelný, protože ty děti tím procházejí jakoby všechny těch 5 let. Takže jakoby nepropadají.
Počet absolventů, kteří jdou za dalším vzděláním, to je zajímavé, to tam určitě dáme. Takže návazné vzdělání, nebo zájem o závazné, o návazné vzdělání. Tak jo, kouknu, jestli tam ještě něco výrazně nepřibylo. Teplota v učebně. Jasný, jo, necháme, jak jsem říkal, necháme to na jednu, na dvě. Školní výsledky jednotlivých tříd, nechal bych to, jakoby tu granularitu bych nechal na tu školu, jo, ať to bychom si to strašně zesložitěli. Počet absolventů, kteří jdou za dalším vzděláním, tam teda máme. Nazval jsem to zájem o návazné vzdělání. Tak, tady nám to teďka přibylo. Magic. A můžeme to teda otestovat. Tak jo, já to udělám tak, že v každé škole otestujeme jednu věc. Doufám, že to je dobře vidět. A přidám tam ještě jednu školu, kde nebudeme dělat nic. Jo, kdyby se to mělo dělat takovou hodně správně, tak bychom třeba ještě každou věc vyzkoušeli ve třech školách a tři školy by byly prázdné a tak dále, ať to je nějak statisticky významnější. Ale zjednodušíme si to tady a podíváme se, co se stane teď. Takže já dám, nasadili jsme to tam, tady z té intervence v těch školách a necháme uběhnout jednu čtvrtletí a podíváme se, co se stalo. Tak jo. Takže podíváme se, jak jsme dopadli v testech. Tak, doufám, že to je dobře vidět. Já to zkusím ještě přiblížit kousek. Doufám, že to stačí. Ale nemám, jak to od vás zjistit, že byste mi tam napsali do toho slajda. Je to trošku náročný tady. Tak doufám, že to stačí. Takže nejlepší testy nebo nejlepší výsledky byly tam, kde jsme nasadili klimatizaci. Možná to znamená, že se děti líp soustředí, těžko říct. Příspěvky za docházku taky trošku, ale hůř jsou na tom, tam, kde děti nakrmíme, učebnice zdarma se nějak nepodepsali, ale furt je to lepší, než tam, kde jsme neudělali nic. Nicméně, když se na to podíváte, tak to skóre je jakoby body, jo? 0 až 100, takže furt jsme někde v prostředku a ty rozdíly nejsou významný, takže jak jsem říkal, tohle klidně celý může být úplná náhoda. Tak, teďka docházka. Wow. Tam, kde jsme nasadili stravu pro děti zdarma, máme suverénně nejlepší docházku. Máme tam skoro 78% docházku. To je fakt paráda, to se povedlo. Přišli jste na to rychle. Zajímalo to mě jak, protože jste na to neměli zatím nějaký moc velký hint. Tak, nicméně tam, kde jsme nedělali nic, tak je ta docházka něco přes 61%. A ty ostatní jsou na tom trošku hůř, ale ne o moc. Takže zase, že nějaký ten průměr je kolem 60 a ty ostatní neměli velký dopad. Ani ty příspěvky za docházku. No a poslední věc, zájem o návazné vzdělání. Tak tam, kde jsme děti nakrmili, tak se zdá, že nakrmení děti mají zájem pokračovat ve studiu. Tam, kde jsme přispívali za docházku, taky trochu, ale učebnice zdarma, nic a klimatizace a velký nějaký významný dopad neměli. Motá se to kolem 8% zájmu, jo, to bude to v procentech, 8% zájem o navazující vzdělání. Takže jsme na něco asi kápli s tou stravou pro děti. Tak jo, tohle byl první experiment, zatím jsme se bavili jenom s jednou skupinou. Jak jsem říkal, máme tady další skupinu. Zkusíme to říct trošku rychlejš. Já jsem rád, že to funguje, to se tady nevíte, jak jsem nadšený. A zkusíme se teďka pobavit s těma studentama samotnýma. Takže já zase vyresetuju a vám tady nechám radši vyset ten QR kód, kdyby náhodou někdo ho ztratil nebo se chtěl znovu připojit. A zase to tady vyresetuju. A teďka já jsem student, žák, na tom prvním stupni. Je tam přestávka, děti běhají venku, honí se za míčem, nebo jsou vevnitř učebně a mají přestávku a trošku se před váma předvádějí a jsou takový rozjívený, ale můžete si jako různě odchytit a ptát se na různý otázky a zjistit, co si myslí o vzdělání oni. Tak jo, co, už nám tady něco skáče. Nechám chvilku na víc otázek a hlasování.
Je vidět, že někdo už tady třeba slyšel o nějakých intervencích a o vzdělání třeba v Africe. Jak daleko musíš docházet do školy? Dítě třeba má být stydlivý trošku a říká, no jako tak záleží, no. Mám to třeba jako 10-15 minut z domova, ty školy tady jsou docela blízko. No a kamarádi, co to mají dál, tak jezdí na kole a nikdo se nějak moc nestěžuje, že by to bylo moc daleko. Takže dá se, že nedostatek škol nebo vzdálenost není úplně problém. Tak jo, co tam máme dál? Co tvoji rodiče dělají za práci? Máš nějaké nápady, co by si chtěl dělat, až vyrosteš? No, co bych dělal? Budu dělat to, co rodiče? Tak táta dělá v dole a pak ještě dělá na poli. No a máma dělá na poli a starší sourozenci dělají na poli a babička pomáhá. No všichni dělají na poli. Co bych dělal jinýho? Budu farmář, no to... A maximálně třeba v těch dolech, no, ale to je strašná dřina. A táta je hrozně servaný, když tam chodí, ale je z toho trošku víc peněz, no. No a co jiného bych dělal? Třeba učitel? To bych fakt nechtěl, podívejte se na ně, ty jsou úplně nešťastný. Takže učitel ani nemá o moc víc peněz a prej to není žádný terno. Takže nevím, asi budu dělat to, co rodiče, no. A co bych chtěl dělat? No, nic, jako, co bych měl chtít? Tady asi není moc, co se dá dělat, no. Prostě farmář. Tak, co máš cítíš se ve škole bezpečně? Jo, jako, jo, v pohoda. Jako, není tady žádný problém s bezpečností. Já jsem asi odklik něco, co jsem myslel, že bylo, co byla ta bezpečnost. Tak, co to nebylo důležité, když tak mi to tam vraťte. Co máš ve škole nejradši? No, jako, máma fakt chce, abych se učil čtení, psaní, počítání, no, jako někdy to je nuda. A nevím, proč se to učíme tak dlouho, no, ale je to lepší, než pracovat doma na poli. Jakmile přijdu domů, tak musím hnedka pracovat a ve škole to zase jako je lepší, no, než dělat se jde na poli. A jsou tady kamarádi, to je taky fajn. Takže nejradši mám přestávky, no. A, no, jinak mě třeba baví dějepis trošku, ale... No. Ale máma říká, že to je k ničemu. A měli byste zájem o mimoškolní aktivity? No, jako jo, mě by to asi bavilo, no, kdyby jsme třeba mohli čutat fotbal nebo něco takového, to máme vždycky jenom chvilku o přestávce, ale kdyby jsme jako na to měli víc času, tak mi by to nevadilo, ale máma by asi byla naštvaná, že nejsem na poli. Podporují tě rodiče ve vzdělání? A no, tak to už jsem říkal, tak myslím si, že je dobrý číst, psát, počítat, ale tohle jako být prý tady 5 let, no nevím, no, tak to se asi zeptejte jich. Kolik času denně ve škole trávíš? Přijde ti to málo, hodně, stíháš pomáhat rodičům na poli, jak to vnímají? No máma myslí, že jsem tady až moc. No a jsem tady, když jsem byl menší, tak třeba 4 hodiny, 5, teďka někdy i 7, no. Ty starší, ta a rodičům to přijde hodně. Tak jo, přijde mi, že další otázky nemají už tolik palečků, a nebo to je remix věcí, co už tam byly. Takže to zase zarchivuju, děkuju. A pojďme rovnou za rodičima teda. Wow, ok. Budete rodiče křičet. Ale jo, pojďte za rodičima, přijdete prostě na, a zase vám tam dám ten QR kód. Přijdete na to pole, jo, je tam prostě ženská, opírá se tam o motiku, už na vás kouká z dálky tak jako lehce, lehoučce, nevraživě, spíš jako podezřívavě. A když jako přijdete, tak jako je slušná teda, ale vypadá to, že na vás nechce mít moc času. A máte příležitost se jí zeptat co na vzdělání a na cokoliv, co vás trápí, co chcete vědět. Takže dáme zase pár vteřin na otázky a hlasování. Tak jo, už se nám tam profiluje vítěz. Kdyby nebyla docházka povinná, posílali byste dítě do školy? No tak, jako na začátek asi jo. Jo, já zase neumím tak dobře číst, psát, tak je fajn, když mi třeba někde něco přečtou, jo, když mi pomůžou něco spočítat, když pak třeba jdeme na trh a tak, jo, že mi jako nevošulej a můžeme si trošku spočítat, jako jak jsme na tom finančně, to je jako dobrý, jo. Ale tohle si ty děti naučí za první 2 roky ve škole
a nechápu, proč tam musí být 5 let. To je úplná ztráta času. Jo? Jako, co mi je do nějakého zeměpisu, dějepisu, na poli budou mi tady pomáhat a nechápu, proč musí trávit tolik času ve škole. Tak, jakou budoucnost si pro své dítě představujete? Co to je za otázku? Jako, tady budou, že jo? Jako, až já budu starý, stará, tak potřebuji, aby se o mě postarali. Jsou tady hladový krky, oni sami jsou hladový krky, musí se sami nasytit, musí pomoct na tom poli, aby jsme se uživili. No a jednou se budou starat o mě, tak co by dělali? Budou prostě na poli, že jo? Nebo můžou jít ještě do těch dolů. Ale jako nevím, co jiného by dělali. Jako, že by jeli do města, jo? Pracovat do těch, tam, jak jsou ty šulíni, co si tam sedějí, mají ty zadky v těch klimatizovaných kancelářích. Fuj. To bych teda nechtěla pro svoje dítě, to teda rozhodně ne. Poctivou prací se budu živit tady pěkně na poli, jako já, jako moji rodiče, jako jejich rodiče. Tak, je pro vás docházka vašeho dítě velká zátěž? No jasně, jako stačí 2 roky a pak ať už makají na poli. Chodí všechny děti do školy? No od určitýho věku, od nějakých těch 6-7 let už chodí všechny. My jsme ještě nemuseli chodit jako malí, nebo jako některý z naší generace, jo, spíš ty mladší, ale není to tady tak dlouho, ta povinná školní docházka, takže my jsme ještě nemuseli. Lepší vyhlídky do budoucna, co to vůbec znamená? Jako, jaký lepší vyhlídky, jako, co to jako stejně budou tady, jo? Co jiného jako je lepší než tohle? Jako, ani mě nenapadá, co by mají být učitelé, to je taky na nic. Tak jo, tady to zase můžeme utnout. Myslím, že jsme toho zodpověděli hodně a máte těch informací dost. Takže já to zase zarchivuju, zresetuju a vrátíme se tady k experimentům. Takže slyšeli jste vyjádření jak dětí, tak rodičů a zase jste získali nějaké nové informace. Co byste na základě toho chtěli zkusit novýho? No, zase mi tam začněte házet nápady, nějaký intervence, nějaký experimenty, tak jako předtím něco, co tady ještě nepadlo. Na základě toho, co jste slyšeli teď. Zapojení rodičů, to je trošku příliš vágní, tak prosím rozepsat. Ještě dáme chvilku, už se nám tam profiluje zase nějaký vítěz, ale ještě vám chvilku dám, abyste tam naházeli pár dalších věcí a hlasovali. Jsem si vzal málo vody. Vždycky mě na konci bolí pusa. Tak jo, implementovat do školy program, který ukáže dětem, že i jiná kariérní cesta, že může být i jiná kariérní cesta, než být farmář. To je dobrý přemýšlení. A tady teďka narážíme na to, že to není interaktivní dost, ale nebudu vás tady trápit. Tady bych totiž od vás normálně chtěl nějaký, jako to vyspecifikovat blíž. Ale nebudu vás tady s tím teďka trápit, tak zkusím použít to, co říkali lidi, když tu hru hráli dřív. Tak často se objevuje nápad, třeba, že ty děti odvezou, že vemou, udělají dětem výlet do města, aby se podívali, jak to tam vypadá. Nebo že vemou i rodiče, nebo nějaký výměný pobyty. Ale půjdu vám tady vstříc a rovnou vám řeknu věc, která vždycky funguje nejlíp. A to je, že vlastně se veme absolvent, který třeba studoval tady na té škole kdysi, nebo někdy dřív. A dneska je úspěšný, třeba se přestěhoval do města, dělá tam něco jiného než farmaření a vydělává mnohem víc peněz a může těm rodičům a těm dětem povyprávět o tom, jak si žije a jak se má líp a jak se vypracoval díky vzdělání, že díky tomu vzdělání může žít v té klimatizované kanceláři a mít se dobře. Takže bych tady přidal teda intervenci a bude to návštěva absolventa. Úspěšného absolventa. Tak.
podpora rodičů k dalšímu vzdělávání. Aby se rodiče samotní vzdělávali. To je out of box thinking, který se mi docela líbí, ale přemýšlím, jak bychom to měřili na té škole, asi by to bylo složitější. Docházka rodičů ještě. Co tam ještě dalšího, že se k tomu vrátím. Představení možných budoucích zaměstnání, které by z hlediska místa dávaly smysl. Třídní schůzky. Dejme tomu, že třídní schůzky nějaký probíhají, ale nejsou moc populární. Zavést do výuky nauku efektivního farmaření, to se občas objevuje. Motivaci tam děti posílat. Dobrý, tak to máme takhle, co tam máme. Já tam přidám teda ještě techniky farmaření. A podpora rodičů k dalšímu vzdělávání. Asi jako jak to tam hodím. Bo asi to ujednoduším, ať tady netrávíme tím tolik času, abych tam musel přeházet pár věcí. Já rovnou vám asi řeknu, že tady to zase tak důležitý není. Představení možných budoucích zaměstnání. Dobře. Ono to souvisí vlastně docela s tím návštěvou toho absolventa, ale když se to dá spojit. Tak jo. Tak já jsem to tady updateoval. Přidám tady nějaký další školy. Nebo přidám další školy a do nich přidám nový intervence. Jo, ale abych nezapomněl. Možná chceme měřit ještě něco dalšího, tak já to tady vyresetuju. A dáme si fakt jako minutku, zkuste mi tam rychle hodit, jestli máte ještě nějakou metriku důležitou, kterou byste chtěli měřit. Jestli tady něco chybí. Máme tam skóre z testů, docházku a zájem o návazné vzdělání. A tím se to nehrne. Metriky Ikigai. Tak jo, zaměstnanost mého farmaření se blbě měří jako na úrovni školy. Zvlášť jako po kvartálech, ale určitě bych tam, můžeme tam dát třeba to mental health. Já bych možná to dal jako spokojenost, happiness index, třeba něco takového. Takže spokojenost studentů. Tak. Tak jo, tak já to tady ještě jednou updateu. Přibyla nám tady ta metrika. Tak jo, můžeme to takhle už nechat. Vidím, že už nejste tak aktivní jako před chvilkou, ale už to si to tady vyhodnotíme. Tak jo, takže máme tady ty věci, co už jsme zkoušeli, já je tam nechám a přidám ty další. Takže máme tady nový návštěva úspěšného absolventa. A techniky farmaření a představení možných zaměstnání. Tak, to byly ty tři nové věci, že jo, jestli se nepletu, doufám, že jsem něco nebo... Ne, byly tři. Tak a jdeme do dalšího kvartálu. Teď už se nám tady objevily i krásný fancy grafy, ale oni nejsou tak důležitý. Tak já to zase takhle seřadím a podíváme se, co mělo největší úspěch. Takže, co se týče těch test scores, tak nejlíp si vedli studenti, kteří tam měli tu návštěvu úspěšného absolventa. Nejhůř si vedli ty, co měli klimatizaci, což je přesný opak toho, co bylo předtím. Ale zase si můžete všimnout, že to je hodně jako blízko nějakého středu té padesátky. Takže jestli něco z toho funguje, tak možná to je všechno jenom náhoda, a jestli to funguje, tak to mělo malý efekt. Takže docházka.
Úplně nejlíp se vede tam, kde přišel ten úspěšný absolvent. Potom tam, kde mají děti tu stravu, to už jsme viděli, představení možných zaměstnání. A jinak se to mrtá tak nějak lehce kolem 60, nad 60. Příspěvky za docházku si tentokrát vedou líp. Než předtím, to se tady můžeme podívat, jo, zvedlo se to tady o něco, ale ne nějak jako extra. Tak, zájem o návazné vzdělání. Wow, a tam, kde viděli toho úspěšného absolventa, tak se to zvedlo z nějakých 8% na 16%. Dvojnásobili jsme zájem o navazující vzdělání, tak to je skvělý úspěch. Potom představení možných zaměstnání, podobný efekt, trošku slabší, strava pro děti, trochu lepší, ale za už nějaký velký trno to není. Ty ostatní jsou blízko osmičky. Tak a spokojenost studentů? Tak jo, tam, kde přišel úspěšný absolvent, mají studenti spokojenost 8 z 10, jinak se motají kolem 4. Nějaký happiness index je třeba kolem 4 těch dětí. A tam, kde vidějí nějakou možnou lepší budoucnost, tak najednou je to strašně jako nakopne. A taky jsou mnohem spokojenější, když se v té třídě netopí v potu. A i to představení zaměstnáním světlo nějakou naději. Tak jo, já bych to tady uzavřel. Děkuji moc, jsem strašně rád, že to fungovalo a doufám, že vás to aspoň trošku bavilo a trošku vám to nažavilo mozkový závity. Gratuluju. A na základě informací, co jste dostali, jste objevili ty nejdůležitější metriky. Byla tam jedna věc, na kterou jsme moc nenarazili, ale zase na vaši obranu, já jsem ji hintoval strašně málo, možná jste ji nezaregistrovali. Mluvili jsme tam trošku o omluvenkách, že nesledujeme, jak ty děti jako do té školy chodí, tak tady jsme začali měřit docházku. Ale co jste se ještě mohli zeptat, je zdraví těch dětí. Na to jsme moc nezabrousili. Zjistili byste ještě jednu důležitou intervenci. Ale blahopřeju, našli jste ty nejdůležitější. Našli jste tu stravu pro ty děti. Vy jste na to přišli nějak moc brzo, podle mě, ale dá se na to přijít tak, že od těch rodičů zjistíte, že jako ty děti jsou ty hladové krky a že ty rodiče musí jako nakrmit a když jsou ve škole, tak nemůžou pomoct na poli, takže nemůžou nakrmit, protože nemají tolik obživy. Takže to řeší, že ty děti nakrmějí v té škole. Ta návštěva toho úspěšného absolventa, mimochodem tady to všechno vychází z nějakých jako reálných dat z různých studií, které jako reálně proběhly. A opravdu to, že ukážete těm dětem a těm rodičům, že se ty děti můžou mít mnohem líp a přijde třeba absolvent a ukáže jim, jak se má dobře a popovídá jim o tom. A ještě k tomu třeba ukážete nějaký statistiky. Jo? Existují nějaký vizualizace, že ten rodičům ukážete, jako, když to dítě vystuduje jenom jako základní vzdělání, tak kolik si pak je schopný koupit pytlu rýže měsíčně. Jo, a když má jako navazující vzdělání. Podle toho, jak vysoký má vzdělání, kolik si je pak schopný za tu výplatu, co má koupit pytlu rýže. A když to takhle rodiče vidí jako vizualizovaný hezky, tak to mělo obrovský dopad. Myslím, že hlavně na Madagaskaru, kde se tady to zkoušelo. Pak vám ještě k tomu ukážu nějaký grafíky. Ale i tady ty svědectví těch absolventů byly hodně důležitý v těch studiích. No a beru ty představení možných zaměstnání, že s tím jako souvisejí. Příspěvky na docházku byly taky někde testovaný, za chvilku vám k tomu něco ukážu. Test skore, ať už v různých intervencích nebo v různých experimentech zkoušeli cokoliv, tak to nemělo moc valný dopady, což je překvapivý. I když se zvedala docházka, tak to nemělo moc vliv na skore. Nicméně existují studie, které zase ukazují, že za každý dodatečný rok vzdělání to dítě má potom v průměru o 10% větší roční příjmy. Takže když během těch 5 let má třeba jenom každý rok 60% docházku a vy to zvýšíte na 80, tak dohromady za těch 5 let to dítě nasčítá o jeden celý školní rok navíc v podstatě. Jo, těch 20% ročně. A tím pádem bude mít o 10% větší příjmy v dospělosti. Takže v tomhle je to hodně efektivní jako zvyšovat tu docházku, i když to nemá přímý dopad na ty test scores. No a samozřejmě zájem o navazující vzdělání, jestli pak ty děti budou mít ještě jako vyšší vzdělání, tak to už je dopad sám o sobě veliký.
No a spokojeno, že ty děti vidějí jako budoucnost, tak tady jsem to interpretoval tak, že vidějí něco lepšího, než je práce v dolech a na poli, tak najednou jsou mnohem optimističtější v životě a mají se na co víc těšit, tak proto jsou jako spokojenější. Tak jo, děkuji moc za to, že jste se mnou hráli. A teďka, co teď s tím? A kolik nám zbývá? Zbývá nám půl hoďka? Tak to by se měli stihnout. Co s tím, co nám z toho plyne? Takže byl ten problém důležitý? Když vám řeknu, že v té zemi je třeba nějakých 50 milionů dětí v tom školním věku, tak bych řekl, že je důležitý hodně, protože se to týká fakt hodně dětí. Je řešitelný? Ukázali jsme si, že tady ty intervence na $100 mají vlastně veliký dopad. Takže ta řešitelnost je dost levná a obrovská. Takže bych řekl, že řešitelný to je dost. A je to zanedbaný? Já myslím, že podle toho, co jsme si jako ukázali, tak to vypadalo dost zanedbaný. Takže myslím si, že tohle byl důležitý problém, který mu věnovat pozornost. Tak jo, zkuste se teďka na chvilku zamyslet, co podle vás byly ty nejdůležitější věci, které nás, jako principy, které jsme použili, které nás dovedly k těm výsledkům. Je to taková trošku víc meta otázka. Tak nebudu vás dlouho napínat. Mám tady nějaký tři principy, který je dobrý využívat v jakýkoliv práci, ať už děláte cokoliv. A je to sledovat klíčové metriky, hledat jádro problému a používat takzvané ověřené učení. Myslím si, že ty, co mají tady studijní profilaci design informačních služeb, o tomhle určitě museli slyšet, protože to je hodně příbuzný té vaší profilaci. Klíčové metriky prostě znamená sledovat opravdu ty důležité věci. Jo, takže my jsme prostě přišli na to, že ty score asi zase tak moc neovlivníme, ale přišli jsme na to, že docházka je opravdu důležitá věc, to sledovat, stejně tak zájem o navazující vzdělání. Takže jsme našli jako ty klíčové metriky, které se snažit zlepšit. A nejenom nějaký povrchový, jako kolik peněz plyne do školství. Jo? Kdybychom koukali jenom na tohle, tak ty peníze můžou být úplně vyhozený a nebude to mít vliv na nic důležitého. Tím, že sledujeme opravdu takovouhle důležitou věc, jako je docházka a zájem o navazující vzdělání, tak sledujeme něco podstatného. Potom tady máme to jádro problému. Nejenom, že jsme zjistili, že docházka je problém, my jsme zjistili i proč. Jo, šli jsme jako do hloubky a skrz ty otázky jste se snažili dobrat fakt jádru pudla a přišli jste na to, že ty rodiče prostě nemají zájem o to vzdělání. Protože, a nejen, že o to nemají zájem, ale i proč. No, protože si vůbec jako neuvědomují ty benefity toho vzdělání, protože je to tam vlastně docela nová věc a oni si ani neuvědomují, jak důležitý to pro to dítě může být. Takže jste se poradili až tady k tomu a na základě toho jste mohli jako najít to správné řešení. Jo, takže jádro problému je hrozně důležitý a kolikrát opomíjený. No a ověřené učení znamená, že vlastně vy uděláte nějaký průzkum, získáte nějaký data, máte nějaký metriky, nějaký čísla, nějaký stav věcí a to vás inspiruje k nějakým nápadům. A ty nápady otestujete, AB testujete, tady jsme prostě vyzkoušeli různé věci na různých školách, měli jsme tady i kontrolní skupinu a tak dále a sledujete, jestli to má opravdu dopad. No a z toho dostanete nějaký data a třeba jste rychle zjistili, že učebnice zdarma prostě nemají dopad v podstatě na nic. Jo? Nemají jako, i když se to dá kontraintuitivní a od učitelů to znělo jako, že to fakt je, bude to jako fakt důležitý, tak se ukázalo, že to až tak důležitý není a nemá to velký dopad. Takže z toho jste se poučili a už jste nad tím neiterovali, hledali jste jediné věci. Takže vy se vlastně uděláte experiment, dostanete nějaké výsledky, z toho se poučíte a to vás inspiruje k dalším věcem, k dalším experimentům, uděláte další kolečko a tomu se říká jako ověřené učení nebo zpětnovazební smyčka ověřeného učení. A možná jste už tady ty pojmy slyšeli, ale ty jsem si nevymyslel já. A doufám, že design informačních služeb to znát musí, a jestli ne, tak byste to měli rychle dohnat. Možná jste to už slyšeli pod jedním jako souborným názvem a tomu se říká Lean Startup.
Lean Startup metodika je to prostě pro podnikání, budování startupů, ale se to dá použít jako i v korporátu, skoro v jakýmkoliv oboru. Jo? Tady ty techniky jsou takový hlavní pilíře Lean Startup metodiky. Doporučuji k tomu knížku, která mě hodně inspirovala, jmenuje se přímo Lean Startup. A já jsem se tady ty techniky ještě i naučil, jak jsem zmiňoval ten akcelerátor od Google v San Francisco, kde jsme byli, tak tam nás naučili takhle přemýšlet a do dneška z toho extrémně těžím. A myslím si, že tohle je to, čemu vděčím za úspěch toho mýho startupu, jo? Že přesně tady ty věci jsme používali a do té doby, když jsme začali používat, tak jsme si hrali jen tak jako na písku a prostě co nás napadlo, to jsme zkusili, jo? Jen tak jako z hlavy nás napadla nová funkce, tak jsme ji spustili, ani jsme se nevolížili, jestli to mělo na něco podstatného efekt a pak, až jsme přišli tady na ty metriky, tak jsme začali získávat skutečnou trakci a aplikaci se začalo dařit. Protože to bylo řízení, bylo to fakt jako, hledali jsme jádra problému, snažili jsme se adresovat. Tak jo, knihy a červy. To, co jsme tady dneska si ukazovali, tak opravdu vychází z reálu. Já jsem přečet spoustu studií a metastudií a ty čísla, tak něco jsem si trošku vymyslel, přiznávám, ale ty hlavní věci, které opravdu fungovaly, tak vychází z nějakých reálných dat. A výzkumníci v Keni přesně zkoušeli řešit, tady měli vlastně stejný úkol jako vy, a zkoušeli zlepšit úroveň vzdělání. A jak přesně jako první šli po těch učebnicích. Zjistili, že ty učebnice tam nejsou a prostě to je tak obvěc, prostě taková očividná věc, co vyzkoušet, už dávat učebnice zdarma. Tak to začali dělat, ale naštěstí měli vědecký přístup a měřili to. A zjistili po nějaký době, že ve škole, kde to nasadějí, a tak si ta škola nebo ta třída nevede o nic líp v nějakých testech a žádných jako významných metrikách líp, než tam, kde ty učebnice nedají. Abych byl fair, tak nějaký efekt to mělo, spíš ale jako malý, relativně zanedbatelný a jenom u těch jako nejlíp, z těch studentů, co měli úplně nejlepší výkon, tak u nich se to jako marginálně trošku zlepšilo, ještě ty výsledky, ale ne nějak zásadně. A stejně jako vy se ty výzkumníci nenechali odradit a zkusili teda další věc. A hledali a dělali různý jako šetření a výzkumy a bavili se s těma lidma tam a přišli na to, že ty děti jsou hodně nemocní. Na to vy jste bohužel dneska nepřišli, ale to je možná dobře, protože je to pro vás aspoň víc fresh. Přišli na to, že ty děti jsou často nemocní a je to tam jako fakt univerzálně všude. A přišli na to, že ty děti mají břišní střevní červy. A je to tam jako hodně se vyskytující, je to tím, že tam je v té Keni prostě jsou jako jezera, kde se kopou všichni, je tam horší hygiena mezi těma dětma a jakmile má ty červíky jedno, tak se to snadno přenese na další. A je to strašně snadno, jako je tam snadná a levná prevence. Pro vás to možná bude trošku úsměvný, protože v Čechách se odčervujou psy, ale v Keni se odčervujou děti. A to odčervení, ta tabletka, která to dítě odčerví na rok, a někdy na půl roku, záleží, jaká se vybere, a tak stojí asi dolar. Takže za dolar můžete zajistit prevenci před těma červíkama jednomu dítěti na rok. To je tak levný, že dokonce, když do toho dává peníze stát, tak tím, že ty děti mají pak lepší školní docházku, protože jsou mnohem méně nemocný, a tak, jak jsme si říkali, pak mají větší příjmy v budoucnosti, tak se to tomu státu vrátí na daních. Prostě za každý to dítě má o tolik víc větší příjmy, že pak vlastně odvede víc na daních v budoucnosti. Že je to taková investice pro ten stát. Takže nejen, že ty děti mají lepší školní docházku, ale ještě mají i ještě jsou i zdravější, což je samo o sobě důležitý. Jo? Nemají prostě křeče, nemají krvavý průjmy, nezvracej, mají mnohem lepší zdraví a lepší školní docházku. Jako výrazně, je to jedna z nejefektivnějších charit na světě, co existuje, právě dělá tady z toho odčervování. Jmenuje se The Worm, The World, a můžete si to ještě potom najít. Tak, nicméně, do dneška existuje spousta charit, které se věnují rozdávání učebnic zdarma. Nebo knížek zdarma. A já je nechci tady nějak hejtovat. Setkal jsem se i s člověkem, dokonce na tady té předážce, kde jsem to jako trošku hejtoval, tak jsem se setkal s člověkem, který s tím má zkušenost a pracoval právě nějakou dobu, dobrovolničil pro nějakou takovou neziskovku. A byla to starší paní a trošku se jako ohradila, ne nějak jako výrazně, ale trošku se ohradila a říkala,
No já jsem s těma dětma ale pracovala a my jsme s nimi fakt jako mluvili a ptali jsme se jich, jaký učebnice je zajímají a z čeho budou mít radost. A oni se i vybrali, jakou chtějí a reálně jsem viděla, že jako z toho tu radost mají. A tak tady bych já na to asi reagoval tím, že to je jiná metrika. Jo? Jestli cílíme na to, aby jsme dítěti udělali radost, tak samozřejmě to je krásná věc a i mně by to přineslo radost, udělat dítěti radost, samozřejmě. Ale to, že mu uděláme radost knížku, je taková jako krátkodobá věc. Jestli chceme mít jako fakt lasting impact, dlouhodobý dopad na život toho člověka, toho jedince, toho dítěte, tak jsou mnohem efektivnější věci než rozdávání učebnic a knížek, jak jsme si ukázali. Jo? Nemá to jako lasting impact, jako dlouhodobý dopad na život toho dítěte, tady z ty charity. Ale přesto dostávají prostě miliony a miliony dolarů ročně a lidi na to rádi přispívají. Ale pokud vám jde o dopad, mít co největší dopad na život těch lidí a opravdu zlepšit životy, tak bych možná doporučil spíš něco jiného. Třeba ten deworming než tohle. Ale nechci to úplně zatracovat, samozřejmě dobro se dá dělat různýma způsobem. Tak, tady mám ještě pro vás nějaký grafiky. Doufám, že vzhledem k vašemu studijnímu zaměření všichni máte rádi data a grafy, tak si vám je tady dopřál. Tady jsou různé intervence, co byly zkoušeny v různých zemích. Myslím, že tohle bylo zkoušené něco v Kenii. Už tam byla Kenia a teďka jedna mi vypadává a pak tam byl ještě Madagaskar, to bude dalším grafíku. Takže zkoušeli platit, to nám tady taky padlo, tady z té intervence a možná si všimli, že neměla moc velký úspěch, platit za školní docházku. Tohle bylo zrovna v nějaký zemi, kde byla slabší docházka u dívek. Takže těm rodinám platili za to, že ty holky budou chodit do školy. A jak vidíte, za 100 dolarů, a to nemělo nějaký obrovský dopad ze 100 dolarů, co do toho bylo vloženo, tak 0,1 jako o 0,1 se to tam bylo. Jo, o 0,1 roku se zvýšila školní docházka na každých 100 dolarů. Tak. Potom zkusili jinou věc. Prospěchový stipendia. Jo, nejen, že chodí do té školy, ale ještě, že jako si vedou dobře. To mělo dopad na docházku samotnou. A když se podíváme, je to nějakých 0,3 na 100 dolarů roku navíc. Tak se nenechali tímhle odradit a přišli na to, že školní uniformy zdarma, že ty vlastně v té zemi děti, tohle znovu byla, myslím, Kenia, že v té že v té zemi jako si ty děti musí, ty rodiny musí kupovat dětem školní uniformy, tak zkusili, že je koupí zdarma, že to budou dotovat a jestli teda ty rodiny budou víc motivovaný, teda ty děti poslat, když nemají s tím spojený ty náklady za tu uniformu. A jak vidíte, byla to z těchto tří nejlepší intervence, nějakých 0,7 let dodatečných za každých 100 dolarů, který se do toho investovali. Nicméně, už jsem na to tam probliknul, tak možná tušíte. Tady máme, když ten graf rozšíříme, tak tady ty první tři sloupce jsou ty tři intervence, co jsem vám ukazoval. A tady je čtvrtá, kdy vlastně to bylo na tom Madagaskaru, kde ty výzkumníci přišli na to, že ty rodiče si nejsou vědomí těch benefitů, co může to vzdělání přinést. Přesně tam, jak jsem vám vyprávěl o těch pytlích rejže, těch obrázcích, ty vizualizaci, tak tohle tam udělali, byly tam i pokusy s těma absolventama a to úplně vystřelilo. Je to strašně levný zařídit a vytisknout pár letáků a dostat na to rodičům na střední schůzkách a pozvat na tu schůzku někoho, kdo je úspěšný. To je strašně levný a mělo to obrovský dopad na mindset těch rodičů. Jo, takže nám se tady z toho prvního grafu by se nám mohlo zdát, že školní uniformy jsou docela fajn, ale najednou to je úplně trpasličí, úplně jako minimální oproti tomu benefitu, když informujeme rodiče o důležitosti vzdělání. Takže v ekonomii se tomuhle říká, když bychom se zasekli tady na té intervenci a přišli o celý benefit tady z té druhé, tak tomu se říká náklady obětované příležitosti. Možná se to už někdy slyšeli. Když nejste ekonomové, tak vám proměnu, když to vědět nebudete. Tak jo, ještě tady mám pár věcí, čas se nám krátí, tak možná budu mluvit trošku rychle, abych to všechno stihnul, ale myslím, že pak z toho bude záznam, tak si to můžete spustit zpomaleně. Ale já zkusím mluvit srozumitelně. Tak jo, jak jsme si už říkali na začátku, tak je hrozně důležitý vybrat si ty správné problémy, na kterých se zaměřit. Co si tak jako myslíte, že jsou nejpalčivější problémy světa? Zkuste si jen tak jako zamyslet sami pro sebe. A já vám pak ukážu, co vychází z výzkumu.
Mám jenom pár vteřin, no, zkusím si to v hlavě utřídit. Tak, připravený. Tak, vybral jsem jich tady, on jich je víc, ale udělal jsem nějaký výběr, který mi přijde relevantní. První věc, o které vám za chvilku řeknu víc, jsou existenční rizika. Věnovat se existenčním rizikům, to jsou věci, které můžou nějakým způsobem ovlivnit budoucí vývoj lidstva negativním způsobem. Takže minimalizovat tady ty rizika, které můžou jako lidstvo ohrozit, může být dost možná úplně nejdůležitější věc, který se dá věnovat. Další věc je výzkum globálních priorit. To, že máme nějaký seznam věcí, které se zdají být důležitý, ještě neznamená, že to je správný seznam. Takže alokovat ještě víc zdrojů do toho, aby jsme se buď to utvrdili, že ten seznam je dobrý, a nebo objevení nějakých věcí, které možná opomíjíme neprávem, tak to je taky pořád důležitý dělat takovýhle výzkum. Co jsou ty nejdůležitější priority, kterým se věnovat. Další věc je rozhodování institucí. Když totiž ovlivníte to, jak se třeba rozhodují státy nebo nějaké organizace, když se budou rozhodovat líp, rychleji, efektivněji, tak to má potom obrovský dopady na jejich činnost. A protože tady ty organizace nebo instituce, jako třeba i státy, mají obrovský budgety, tak pokud se budou rozhodovat líp, tak to má obrovský dopad na to, kam třeba budou alokovat peníze, jak se budou rozhodovat. Takže je to důležitá věc. A myslím si, že docela i souvisí s vaším oborem. Další věc je klimatická změna a vsadím se, že spousta z vás jí měla v hlavě, když jsem vám říkal, co zamyslíte. A možná jste překvapený, že není na prvním místě. A když se vrátíme k těm našim třem pilířům, jak prioritizovat problémy, možná vás napadne proč. Důvod je, že to není až tak zanedbaný. Je to samozřejmě důležitý problém a nehodlám to vůbec pochybňovat. Rozhodně klimatická změna je jako dost velká věc, ale má hodně vedle mediálního prostoru, už se do toho dává hodně peněz, hodně lidí na tom pracuje a ty jako nejefektivnější věci jsou už vyzobané. Je spousta efektivních charit, které dokážou velice levně, efektivně snižovat emise CO2 ve světě nebo je nějak aspoň offsetovat. Ale jako ty nejlepší příležitosti se zdají být jako vyzobaný a ty další jsou jako třeba nákladnější. Přitom existují problémy, které můžou být minimálně stejně, ne i víc důležitý a mají mnohem pozornosti. A proto je klimatická změna jako na našem žebříčku trochu níž. No a pak tam jsou ty snadno léčitelné nemoci, jak jsme si říkali, třeba ten trachom s tou slepotou nebo to začervený u těch dětí. Jak říkám, je to strašně levný, ale pořád jako jsou charity, které nejsou tak efektivní, dostávají mnohem víc peněz. A tady se ta intervence jako ještě pořád to pojme strašně moc víc peněz by to pojmulo a dalo by se léčit takhle daleko víc dětí. Nebo antimaladický sítě se takhle dají distribuovat a vychází to, že zhruba nějakých 80-100 tisíc korun stojí zachránit jeden život. Statisticky, když si to spočítáte, kolik se rozdistribuuje sítí, každá xtá sítí zachrání život, tak to vychází zhruba takhle cenově. No a pak v neposlední řadě životní podmínky zvířat. Dají se zavést různý policies, které regulují, jak musí jak farmáři zacházejí s těma zvířatama, a různý zákazy klecových chovů a takovéhle věci. A může to mít obrovský dopad na celý to industry v té zemi. V Americe s tím udělali obrovský pokroky a má to potom obrovský dopad. Tak ještě bych trošku rozepsal nebo rozvedl ty existenční rizika. Je to v první řadě riziko umělé inteligence, řeknu vám k němu víc za chvilku. Pak tam jsou katastrofické pandemie, je až překvapivě snadný vyrobit nějaký umělý patogen, který by někdo mohl chtít rozšířit ve světě a nějaký hlavní úřad, který se tomu ve světě věnuje, jako v minimalizaci tady z toho rizika, má menší rozpočet než průměrný McDonald, takže je to dost zanedbaný. A vlastně zhloužilo by to víc pozornosti. A stejně tak připravenost na jakýkoliv pandemie pořád ve světě není zas tak skvělá, i když jsme si prodělali COVID. No a potom je to nukleární válka, která kdyby nastala, tak za prvý máme ty výbuchy a radiaci, ale kdyby fakt nastala velká globální nukleární válka, tak by v atmosféře bylo hodně prachu, který by snížil množství slunečního svitu a hodně lidí by pomřelo na jako hladem, jo, protože by nešli pěstovat plodiny, země by se hodně až příliš ochladila. S tím souvisí odolnost civilizace, což je něco, čemu se věnujeme v Česku, hledání různých jako alternativních zdrojů, třeba bílkovin, které by se daly pěstovat i za stížených podmínek, jako je třeba snížený množství slunečního svitu. No a v neposlední řadě konflikt velmocí, který vlastně eskaluje všechny ty ostatní rizika. Jo? Když spoluválčí velmoci, tak je zvýšený riziko nukleární války a tak podobně.
Tak teďka to riziko umělé inteligence. Možná jste slyšeli o tom dopisu, co podepsalo pár lidí za to, aby se zpomalil vývoj nebo aby se udělala pauza. Myslím si, že to je, jako přilákalo to pozornost, ale myslím si, že to bylo úplně šťastný, aby vám tady chtěl ve zkratce jenom vysvětlit mechanismus, proč je to takový problém. A už mi bývá hrozně málo času, tak to zkusím prolítnout. Představte si takovýhleho robůtka, který je ovládaný, který ten robůtek sbírá prostě jahody, dávají do kyblíčku, kovového kyblíčku, který tam má postavený bokem. A ovládá ho právě umělá inteligence, která byla vytrénovaná k tomu, aby rozpoznala jahodu a dávala ji do kyblíku. Byla vytrénovaná v nějaký simulaci, kde vlastně ovládala nějakého robůtka a vlastně na začátku ta neuronová síť neví vůbec, co má dělat. A dělá různý náhodné věci, ale my máme napsanou nějakou odměnovou funkci, která vlastně té umělé inteligenci dá nějaký jakoby body za to, když udělá něco, co po ní chceme. A ona neví, co má dělat, ale najednou udělá něco, za co dostane body, a tak to začne dělat víc, protože chce ty body. Jo? Takhle se učí, že jako dostává body za něco, co dělá. Asi jako tušíte princip, jak to funguje, ale snažím se to jako pokrýt do základu. Takže v té simulaci, že jo, ona se hýbe náhodně, ale najednou ten svůj chňapák, který sbírá jahody, tak se jako dostane blíž k nějaký jahodě a najednou dostane body. Tak to jako pochopí, že jako asi by měla nějak se přibližovat k těm jahodám. No a skrz tisíce iterací, miliony, prostě přijde na to, že když jako do toho chňapáku uchopí tu jahodu a utrhne ji, tak dostane ještě mnohem víc bodů. A když pak tu jahodu, když pak přijede k tomu kyblíčku a pustí tu jahodu do kyblíku, tak dostane úplně nejvíc bodů. A takhle se prostě skrz miliony iterací naučí, že má sbírat jahody a dávat je do kyblíčku, protože za to má nejvíc bodů. Paráda. Krásně to funguje, spustíme to v realitě. A opravdu ten robotek v reálném fyzickém světě jezdí, ta umělá inteligence ovládá, rozpoznává, sbírá jahody, dává je do kyblíčku. Parádička. Tak to necháme běžet přes noc, protože to nemusí odpočívat. Tak to běží. A ráno přijdeme a zjistíme, že kyblíček je prázdný, všechny jahody jsou utrhané a všechny ležejí pod lampou. Je prostě hromada jahod pod lampou. Proč? Tak se podíváme na kamerový záznamy a zjistíme, že ten robůtek celou noc trhal jahody a házel je na tu lampu. Tak si s tím lámem hlavu a přijdeme na to, že ten náš robůtek se naučil rozpoznávat ten kyblíček kovovej podle toho, že se leskne na sluníčku. Jo, a on prostě, ta umělá inteligence rozpozná ten kyblík podle toho odlesku. Ale v noci se ten kyblíček neleskne a to nejlesklejší nebo nejsvětlejší v okolí je ta lampa. Takže to AI vlastně dělá celou dobu to samé, co dělalo doteď. Snaží se dávat jahodu na něco lesklýho. Fajn, tohle se dá vytrénovat. Tak to prostě zavřeme se do simulace. Teď tam dáme spoustu kyblíčků různých velikostí, barev a bedne v noci, až to AI se naučí rozpoznávat kyblíček bezpečně, prostě pochopí esenci kyblíčkovitosti a rozpozná ho neomylně a už se nestává, že hází jahody na lampu. Fajn. Běží to dál a jednoho dne přijde pán s velkým červeným baňatým nosem poblíž toho robůtka. Co myslíte, že se stane? Robůtek přijede, urve mu nos a hodí ho do kyblíčku. Protože, jak se ukáže, AI se naučilo rozpoznávat jahodu podle její červenosti. A to je všechno. Jasně, můžeme to zase přetrénovat, aby se to naučilo rozpoznat jahodu bezpečně, jenomže pán už tady přišel o nos. A to už je problém. Jasně, můžete říct, AI dneska umí rozpoznat jahody bezpečně, já tady chci jenom jako na ilustrativní případu ukázat, jak to AI může třeba špatně pochopit to, co po něm chceme, ale my to ani nepoznáme, protože navenek dělá to, co vlastně chceme, ale pak nastane něco nečekaného a to AI se jakoby zblázní z našeho pohledu, ale ve skutečnosti vlastně dělá furt to, k čemu se vytrénovalo. A v tomhle případě my jsme si mysleli, že jsme ho vytrénovali, aby dávalo jahody do kyblíku, a ono ve skutečnosti dává červenou věc na lesklou věc. A teď si představte, když uděláme nějaký mnohem chytřejší AI, který dostane na starosti nějakou infrastrukturu a důležitý systémy, a bude fungovat skvěle a pak nastane něco nečekaného a ono se to zblázní. A mohlo by se dokonce stát, že to nebudeme moc vypnout, protože existuje taková teze instrumentální konvergence. Zní to strašně, ale znamená to, že většina inteligentních agentů si časem vyvine takzvaný instrumentální cíle. A to znamená, že když má nějaký cíl terminální, třeba nevím, chcete si koupit zmrzlenu, tak mezi tím máte nějaký instrumentální cíl. To znamená zvednout se, otevřít dveře, přejít silnici, dojít do krámu. No ale zatímco přicházíte silnici, tak byste neměli umřít. Že? Když vás zajde auto, tak zmrzlinu nezískáte. Že budete dělat všechno, co můžete, abyste se vyhnuli
tomu, co vám znemožní tu zmrzlinu získat. Je to trošku jako uhozený příklad, ale doufám, že mě chápete. Takže mohlo by se stát, že AI, který je vlastně chytrý v tom, aby splnilo svůj cíl a umí překonávat překážky, které mu stojí ve splnění cíle, a by mohlo nám začít jako klást odpor, kdybychom ho chtěli vypnout. Jo, může se třeba i někdy, když bude přístup internetu, někam uploadovat, aby jsme to na to nemohli a nemohli to vypnout. A tohle už mluvím o příkladu, kdyby to bylo jako hodně pokročilý, hodně inteligentní, což je ale cíl, čeho se snažíme dosáhnout vývojem AI. To je takový ten zlatý grál, jako obecná umělá inteligence, která umí strategicky plánovat, dlouhodobě přemýšlet a dělat hodně pokročilý věci. Spousta expertů se domnívá, že to bude v řádu nižších desítek let, než k tomuhle dojdeme. A potom už ten vývoj může být hodně rychlej a může to být pro nás jako nebezpečný, když to nevyvineme bezpečně a dobře. A právě tomu se věnuje jako obor výzkumu bezpečnosti umělé inteligence. Je to hodně technický, ale myslím si, že to je hodně relevantní i pro vás obor, protože to je hodně o tom, jak AI pracuje s informacema, jak se učí a vůbec jako základní principy, jak se to učí dělat různý úkoly, generalizovat a tak dále. Že je to rozhodně zajímavý obor a hodně důležitý a hodně zanedbaný v tuhle chvíli. Češi mi vlastně rovnou přivádí k vám a co jsem chtěl říct, přijde mi, že věci, co jsem dneska říkal, by pro vás mohly být hodně relevantní, protože hodně jsem tady vyzdvihoval jako nezáměrně design informačních služeb, protože jsem mi tak hodil k tomu Lean Startupu, ale řekl bych, že obecně celý váš obor je hodně o práci s daty, vzdělávání, jako předávání komplexních myšlenek, datový management, informační technologie. A je to hodně o datech, porovnávání efektivity, statistika, studie. O tom je vlastně efektivní altruismus. Používat tady ty věci, tady ty racionalitu a tady ty technologie a techniky k tomu, aby jsme vlastně přišli na to, co můžeme dělat, aby to mělo co největší efekt. Takže věřím, že bude spousta z vás hodně dobrá v tom, co děláte, ale zkuste si už těm dát krok jako zpátky a zamyslet se, jestli ty svoje vědomosti a ten svůj talent aplikujete na to nejlepší, na ten nejlepší obor, na ten nejlepší problém, kterým byste se mohli věnovat. S tím může pomoct efektivní altruismus. A my právě pomáháme jako náš spolek, kterým působíme v Česku, ale je to mezinárodní hnutí. A pomáháme se vzděláváním. Jestli vás to zajímá, doporučuji tyhle dvě knížky, Doing Good Better, která je víc o tom, co jsme dneska probírali. The Precipice je víc o těch existenčních rizicích a jaký různý existují a jaký mají šance, jak by mohly nastat. Obě dvě knížky vyšly i v češtině, jako Dobré úmysly nestačí a Nad propastí. A co ještě děláme, je, že pomáháme s kariérou. Když děláme různé konzultace, máme seminář, na který se můžete přihlásit. Teďka ještě do konce týdne, do neděle se dá přihlašovat. Máme tři semináře. Jeden je o efektivním altruismu obecně. Je to na 8 týdnů, je to zdarma, čtete tam různý materiály a pak máte diskuzní, vždycky jednou za týden se potkáte v nějaký skupince a diskutujete o tom, co jste si přečetli. Je to fakt užitečný. Já jsem byl skeptický, když jsem se na to hlásil, ale byl jsem pak mile překvapený, že mi to mnohem pomohlo líp si internalizovat ty myšlenky, co jsem nabyl pasivně tím čtením, že jsem to jako probíral s lidma. Takže o efektivním altruismu jako takovým. Pak je kariérní seminář, který vám vlastně pomůže vybrat si, udělat nějaký kariérní plán, jak získat nějaký credentials, kariérní kapitál, jak postupovat v té svojí kariéře, na nějaký obor se zaměřit, jaký konkrétní problém. Uděláte si tam jako nějaký kariérní plán A, B až Z. A pak máme ještě seminář o bezpečnosti umělé inteligence, který se dělí na víc technickou část, ale můžou tam i netechnický lidi, není to až tak hrozný. A pak AI governance, což je o tom, jak regulovat AI, jak by měla fungovat mezinárodní spolupráce tak, aby jsme jako společnost tomu přistoupili zodpovědně a bezpečně. Tak, děláme i nějaký konzultace pro individuály a tak dále, a různý workshopy a různý eventy, kam jste všichni samozřejmě zvaný. Tak všechno to najdete na našem webu, tady to máte QR kód, nebo běžte na efektivní-altruismus.cz nebo si to vygooglujte, efektivní altruismus, už na náš web najdete jako první věc. Máme tam všechny ty semináře, jak říkám, dá se přihlašovat do neděle, je to zdarma na 8 týdnů, vyžaduje to 2-3 hodinky čtení každý týden a pak hodinku setkání v té skupince. Může to být online nebo v Praze, v Brně. A nebo pokud se vás, když vlastně vy byste měli být v Brně, tak tam můžete mít i jako offline osobní setkávání. Tak.
Pak ještě doporučuji web 80,000 hours, jak jsem říkal, 80 tisíc hodin trávíte kariérou. Když půjdete na jejich web, tak mají tam žebříček těch nejpalčivějších problémů a taky profily kariér, které jsou v tuhle chvíli, jako se zdají být nejdůležitější, které můžou mít největší dopad. Je tam strašně moc textu, strašně moc článků, je to hodně dohloubky, jestli máte rádi jako rigorózní studie, datama podložené věci, tak ten web budete milovat. A je tam to opravdu hodně, doporučuji. 80,000hours.org. Myslím, že bychom vám tu prezentaci pak mohli, doufám, poslat. Můžete si to tam rozkliknout. Potom, jestli někdo chcete, zvažujete, ještě nemáte vybranou diplomku nebo bakalářku, doporučuji effectivethesis.org. Je to mezinárodní nezisková organizace, která ale vznikla v Česku a vlastně pomáhá studentům vybrat si diplomku nebo bakalářku tak, aby už tou prací jste udělali vlastně nějaký výzkum, který nějaká neziskovka někde použije, reálně použije, a už tou prací, že uděláte nějaký výzkum, tak tím můžete vlastně udělat nějaký dobro ve světě, protože to bude reálně využitý. Takže doporučuji, pokud ještě nemáte vybráno, effectivethesis.org. A to je všechno. Zvládli jsme to, přitáhl jsem minutu. Tady je můj e-mail, klidně mi napište, budu rád. Je dlouhej, tak si ho pak tak najdete v té prezentaci nebo v záznamu. A jestli, no, budu rád, když mi dáte feedback, tady máte QR kód, mně se pak bude dařit dělat tu přednášku lepší. Je to asi na minutu, jo? Když se nebudete rozepisovat, tak mi tam vyplníte pár věcí a za minutu jste hotový, tak mě to určitě pomůže dělat tu přednášku lepší. No a tím jsme asi už přetáhli čas, ale jestli ještě je tady nějaký malý prostor pro nějaké otázky, omlouvám se, nevyšlo mi to tak, abych tam měl ještě rezervu, tak klidně se ptejte.